silver cat of the day. My poprosíme pana Andrejna, aby nám vybral nejlepší stříčitou kočičku z dneška. Pan De Bruyne je specialista na stříbro, on chová stříčité kočky déle než já jsem na světě, takže myslím, že jsme si nemohli přát lepšího specialistu. I said you're the specialist because you've been bringing silvers for longer than I'm on this earth, so you couldn't have wished for a better man. Všechny vlastně kočičky od nás dostávají potom speciální cenu, protože vyhráli ve své kategorii, ale ještě tu máme jednu speciální úplně cenu pro nejlepší kočičku ze